Mně to tu připadá jako takový krásně připravený balíček, vlastně hezká vesnička, nádherný kostel, tady křížová cesta nahoru ke kapli svaté Anny, k tomu nádherná legenda, úplně se to tady samo nabízí. No, ono to má delší vývoj, tadyhle ten balíček, jak říkáte, vlastně to celé začalo už před 7 lety, kdy jsme tady v obci Viskéř za přispění Libereckého kraje zřídili první naučnou stezku. Provedli jsme vykácení porostu teda v okolí kaple. To byl zcela přirozený proces, protože ten les byl vysázen zhruba před 100 lety a teď vlastně nastala doba jeho obnovy. A nyní trochu řešíme, co s tím, jak to udělat, abychom ty široký rozhledy a výhledy tady mohli zachovat. Máme tady ojedinělý výskyt jilmů, který se nám tady přirozeně semení, takže se snažíme i tady trošku jako povzbudit a podpořit teda ten přirozený výskyt jilmů, ale jinak si představujeme, že bychom to rádi zalesnili nějakým nižším keřovitým porostem, trnky, něco takového, co prostě patří do českého ráje. Následovalo nějaký období, kdy jsme usilovně schánili dotace a připravovali projektovou dokumentaci ke kompletní rekonstrukci kaple, která proběhla za přispění teda dotace Evropské unie v roce 2011. Takže se nám postupně podařilo tu kapli dostat do podoby zhruba z roku 1830, kdy ta kaple byla postavena, co se týče architektury. A ta výmalba a vlastně ta výzdoba interiéru, ta má podobu zhruba z roku, typuju tak 1904, ale je doplněná velmi citlivě o malby z roku 1937 a o oltář, který dokonce pochází až z 50. let. Myslím, že ten mobiliář teď a i ten interiér je úplně jiný, než ho původně Viskeřáci znali. Je sice, řekla bych, taková lidová, není to žádný vrcholný výtvarný umění, ale má to v sobě lidství. Prostě ta kaple svatý Anny je zasvěcená svatý Anně a ta svatá Anna v naší kapli má celou svoji rodinu. To je úplně unikátní záležitost. Je ta vlastně na oltářním obraze, ta dospělá osoba je svatá Anna a u sebe má svou dceru Marii. A na, teď se musím zorientovat, Na levé straně je vidět manžel, budoucí manžel Marie, svatý Josef, a na pravé straně je vidět Jáchym, což byl zase manžel svaté Anny. Svatá Anna s Jáchymem chovali ovce, byli poměrně zámožní, proto se Jáchym zobrazuje s atributem ovečky. Ještě docela zajímavá věc je, že ty obrazy svatého Jáchyma a svatého Josefa maloval Josef a Jáchym Žítkové z Železného Brodu. V roce 1937 sem přibyl obraz Klanění pastýřů od viskeřského malíře pana Charouska. Ten obraz v současnosti překrývá původní obraz svaté Filomény a možná ještě svatého Václava. Ty obrazy jsme při restaurování neodkrývali, abychom neponičili teda ten obraz Klanění pastýřů. Na stropě byla namalovaná legenda o svaté Anně. Tento obraz ale zcela zaniknul současnou rekonstrukcí, protože už nebylo možné propojit tolik různých stylů a různých barev. Takže nakonec jsme vytvořili tento interiér a z té nejnovější, nejmladší výmalby nám tady ještě zůstal nápis Svatá Anno Viskeřská, oroduj za nás, který byl původně napsán na stropě. Já myslím, že když se sem návštěvník dostane a rozhlídne se kolem a vidí tu kapličku zblízka, celý to okolí, tak je totálně spokojený, ale určitě jsou lidé, kteří by se rádi dostali dovnitř, co pro to musí udělat, kdy musí přijít. Máme tady duši této kaple a správkyni paní Prokorátovou, která funguje, dá se říct, na telefon a na zavolání. Takže ať už já nebo paní Prokorátová jsme k dispozici ve chvíli, kdy se sem třeba chce vypravit nějaká větší výprava. Paní Prokorátová, jak dlouho sem chodíte? Tak na kapličku chodím 46 let, co jsem se sem přivdala, a 20 let letos to bude, co pravidelně sem chodím zvonit, jak vidíte, tamhle ráno mám umíráček, to znamená, že když někdo z občanů nebo rodáků
odejde na věčnost, tak mě poprosí pozůstalí, jestli bych nešla zvonit. Zvoním hodinu, takže 46 let sem chodím a je to moje srdeční záležitost. Dělám to velmi rád. Když bych chtěl mít návštěvník vysloveně jistotu, že se nesplete, že bude určitě otevřeno, tak co byste mu poradila? No tak s jistotou bude otevřeno 26. července na svatou Annu. To se tady každoročně koná vlastně mše přímo v kapli. A to je teda i ta jistota, jinak pak jsou ještě možno, nebo pak je příležitost ještě na Vánoce při vánočním zpívání. Tam teda ten termín bývá zveřejněn na webových stránkách obce Viskeř, a nebo nejlépe zavolat.